Nazdar lidi, jsou tady další komiksový bubliny, já jsem Lenny a dnešní video je takový nováčkovský. Často se mě totiž v komentářích nebo na streamu ptáte, hele Lenny, byl jsem v kině, viděl jsem tenhle ten superhrdinský biják, chtěl bych začít číst Marvel DC v češtině a vůbec nevím jak začít, tady toho moc nedokážu se v tom zorientovat. Takže já bych chtěl udělat právě sérii nováčkovských videí, poradit vám v tom, jak se dostat ke komiksům a ono těch způsobů je hodně. A první díl jsem proto věnoval trafikovým kompletům, což je kapitola sama o sobě. Máme jich tady několik, takže bych je rád všechny rozebral, ukázal vám jejich výhody, jejich nevýhody a myslím si, že ať jste Marveláci nebo DCčkáři, tak trafikový komplety jsou na začátek úplně značka ideál. Máme tady tři komplety, pokud jste DCčkáři, tak vychází každých 14 dní v trafikách DC komiksový komplet. Pokud jste Marveláci, tak vyšlo 120 dílů ultimátního komiksového kompletu. Ty už skončily, ty už seženete jenom někde na burzách nebo v comics shopech. A potom vychází nejmocnější hrdinové Marvelu. Tohle to je vlastně UKKčko, tomuhle se často říká červený UKKčko nebo NHMko. Velká výhoda tady těch kompletů je, že jsou levný. Jedna tahle knížka v pevné vazbě vás vyjde na nějakých 250 korun. Jasně, pokud vám je 13-14, nejspíš říkáte, sakra, to je moc peněz, na to nemám. Naprosto to chápu, můžete zajít do knihovny, aspoň v těch větších městech je mají. Na druhou stranu, jako furt je 250 korun za komiks, jako hodně dobrá cena. Když to srovnáte s jinýma věcma, tak jako obdobný komiks v měkký vazbě vychází u nás zhruba na 300, obdobný komiks v pevný vazbě vychází tak na 500-600, jo, takže 250 je paráda. Říkám, teď bych teda jako rozebral jednotlivě ty komplety. Začal bych nejmocnějšími hrdiny Marvelu, kde každá knížka v téhleté sérii je věnovaná jednomu týmu nebo jedné postavě. To má samozřejmě obrovskou výhodu, že poznáte naplno ten marvelácký vesmír, jo? Dostanete tady postavy, který znáte z filmů, takový ty profláklý hrdiny. Avengers, Iron Man, Kapitán Amerika, Spider-Man, Deadpool, jasný, všichni známe. Ale dostanete tady i komiksy s postavama, jako je třeba Valkyra, Machine Man, Spider-Woman, vlastně postavy, které vám nemusí nic říkat. A výhoda je, že když jako si takhle sezbíráte ten komplet a načtete si ho, tak fakt budete znát i ty jako B-čkový, C-čkový postavy Marvelu a když se pak jako pořádně vrhnete do dalších komiksů, tak už tam nebudete tak ztracení, už budete vědět, kdo je kdo. Samozřejmě jsou výjimky, ale každý tenhle ten komik se skládá z několika částí. Nejdřív je tam retro, většinou starý komik z 60. 70. let, kde si můžete přečíst o tom, jak se ta postava nebo ten tým poprvé objevil na scéně. Jo, já jsem tady mával Avengerama a je tam první číslo Avengers, první číslo o tom, jak se ten tým dal dohromady. Potom přichází moderní část, většinou nějaký delší příběh, kolem 5-6 sešitů a NHMko má tu velkou výhodu, že ty příběhy jsou tady často uzavřený. Jo, vybírají minisérie, vybírají relativně jako uzavřený story arky, abyste mohli v pohodě naskočit do děje, aby to nekončilo nějakým pokračováním příště a abyste dostali uzavřenou věc. To je prostě druhá velká výhoda tohoto kompletu. Potom tam je vzadu historie té postavy, historie toho týmu, která upřímně není příliš kvalitní, je to skopírovaná Marvel Wikina a pak tam jsou ještě nějaké jako zákulisní materiály o tom, jak ta postava vznikla, nějaký rozhovory s tvůrci, občas tam ještě přidají nějaký další bonus, jako top 5 komiksů s tou a tou postavou, alternativní, nevím, kostýmy a tak, ale to se tam objevuje zřídka kdy. Jo, ale každopádně hlavně si to kupujete kvůli tomu modernímu komiksu a vždycky vzadu můžete vidět jako obálky těch komiksů, které tam jsou. Problém je, že když na to narazíte v trafice, tak je přes tohleto většinou daný takový jako lísteček s tím, co tam bude dál. Takže výhoda NHMek, poznáte kompletně Marvel Universe, poznáte i méně známý postavy. Druhá výhoda, dostáváte relativně uzavřený příběhy, takže pokud jste nováčci, neměli byste mít problém se zorientovat. Všechno se vám tam tak jako by vysvětlí. Samozřejmě tenhle ten komplet má i svoje nevýhody. On u nás začal vycházet v době, kdy Marvel dělal takovou načučenou babu kvůli filmovým právům, takže bojkotoval X-meny a bojkotoval Fantastic Four. Takže Fantastic Four tady má jeden komiks, X-meni tady mají jeden komiks a většina je věnovaná Avengerům, Strážcům galaxie, případně nějakým jako jiným obskurním postavám. Jo? Zatímco v zahraničí je prostě třeba nějakým 8 X-menovských knížek, tady jenom jedna, ale čert to vem. A druhá nevýhoda je kolísavá kvalita. Upřímně tenhle ten komplet má nejvíc kolísavou kvalitu, to znamená, že tady najdete knížky, které jsou naprosto výborné, které bych vám určitě doporučil, to je třeba nevím, Hawkeye, Daredevil, Elektra,
A pak tady máte knížky, které jsou fakt strašně špatný a které jsou docela shitty. To je třeba jen Captain Marvel nebo Inhumans. A docela jako se bojím, že pokud byste si měli koupit nějaký první komiks a sáhli byste jen třeba po Captainu Marvelovi, tak byste si už další koupit nemuseli, že byste se vyděsili, jak hrozný ty komiksy vlastně jsou, což není pravda. Jak to poznat? Těžko říct, jako existuje česká komiksová databáze, jak je CSFD, tak tohle je ComicsDB, tam to lidi hodnotí, podle toho se můžete orientovat, ale zrovna jako na ty NHMka docela hejtí, já nevím proč, jo, jako je tam spousta dílů, který mě se líbila, který mě přišli dobrý a na ComicsDB jako dostali špatný hodnocení, každopádně to by vám mohlo pomoct jako takovej ukazatel kvality. Druhý komplet je ultimátní komiksový komplet. Černý UKKčka, první trafikový komplet, který tady začal vycházet, a ten bych rozdělil do dvou částí. První část, čísla 1 až 60. Tohle bylo koncipované jako Best of Marvel. Jo? Vyzobali ty nejlepší příběhy z určitého časového období, který končilo rokem 2010, začínalo Iron Manem, Démonem v láhvi. A najdete tady fakt jako velký průřez Marvelem, Avengers, Spider-Man, Hulk, Fantastic Four, prostě ty obrovský jména, vyzobalý nejlepší příběhy. Najdete tu občanskou válku, Hulkovu planetu, New Avengers, Spider-Mana smutek, je tady prostě hrozně moc kousků a většina z nich je super. Jo, jak jsem říkal, že červený UKKčko, nejmocnější hrdinové Marvel kolísají, tak tady je fakt většina těch komiksů opravdu hodně kvalitní, jestli tak třeba 3-4 jsou špatný, ale jinak pokud máte rádi Marvel třeba z filmu, tak tohle to je značka ideál. Nevýhoda těch kompletů je ta, že často nedostanete úplně konec. Oni se třeba rozběhnou nějakou sérii, krásný případ jsou Astonishing X-meni od Josse Whedona, režisér prvních filmových Avengers, tak to je run, který má celkem 4 knížky. V ultimátním komiksovém kompletu vyjdou 2, dostanete 2 uzavřený příběhy v pohodě, prvním řeší X-meni lék proti mutantům, v druhém řeší novou nebo novýho záporáka jménem Danger, ono to je jako, bezpohlavní věc. A potom to skončí a končí to cliffhangerem, vy chcete vědět, co bude dál a už se to nedozvíte. Stejně tak se tou sérií linou nějaký jako otázky a už máte prostě smůlu, budete si to muset dočíst v angličtině, protože to česky nevíde. To je problém tohoto kompletu. Některý ty kousky jsou uzavřený, některý takhle jako blbě končí. A to je prostě daň za to, že si kupujete levnej komiks. Ale furt mi to přijde jako fajn nástupní bod, když vás to bude bavit a umíte anglicky, tak jako můžete potom sáhnout dál. Tyhle ty knížky jsou koncipované vlastně jenom tak, že komiks, který tady vidíte, ten tam dostanete, nejsou tam vlastně žádný bonusy, žádný retro sešity navíc. Vzadu máte maximálně nějaký jako rozhovor nebo článek o tom, jak ten komiks vznikal, profil toho tvůrce, ale z hlediska bonusů jsou tyhle ty komplety nejslabší. A potom je druhá 60 ultimátního komiksového kompletu, tudíž díly 61 až 120. A to, aby jsme pochopili, jak si musíme říct, jak tenhle ten komplet vycházel v Británii. Totiž, jak jsem říkal, ono bylo určitý časový období od Démona v láhvi do roku 2010. A ty komiksy v Británii vycházely chronologicky. Jednička byla ta nejstarší, 60 byla ta nejnovější. A když to mělo úspěch a chtěli to rozšířit na další série, tak si řekli, aha, ale my musíme dodržovat tu chronologii, takže vezmeme 20 komiksů v období 2010 až 2012 a 40 komiksů před tím Démonem v láhvi. A díky tomu je tam hromada retra, hromada těch starých věcí z 60. 70. let. Jako já je mám rád, ale já jsem člověk, který do Marvelu hodně fušuje a který čte komiksy přes 10 let. Pokud vy jste viděli film a koupíte si starý Avengers, tak u toho možná budete docela trpět, protože ty komiksy jsou hodně ukecaný, často takový naivní, mají tam tuny textu, mají tam hromadu vyprávěcích rámečků a dost lidí to otravuje, zvlášť když jich máte kolem 40. Navíc v českém vydání se absolutně kašle na nějakou chronologii, tady se pokračuje právě jakoby až do 120, vycházejí tam do toho sem tam nějaký komiksy mezi tím obdobím Démon v láhvi až 2010 a je v tom bordel. Jako takhle, za sebe, za skalního komiksáka jsem za tohle hrozně rád, protože ten komplet tady představí jako lidem slavný tvůrce, jako je Buscema, Ditko, Kirby, Steranko, ale na druhou stranu tohle fakt není úplně čtení pro nováčky. Takže pokud kouknete na obálku a uvidíte tam takhle jako retrokresbu, jako je třeba tenhle ten Deadlock, tak bacha, možná vás to nebude bavit. Jo, samozřejmě jsou lepší retra, jsou horší retra, ale
zase nemáte jak to poznat, pokud se nepodíváte na uživatelský hodnocení. A problém je i trošku s tou moderní částí, tady jak jsem říkal, oni vyzobávali věci 2010 až 2012, takže fakt neměli moc na výběr, po čem zrovna sáhnout. A dost těch moderních věcí je tady špatenka. Jo, zatím jak ta první 60 byla hodně kvalitní, na tu se zaměřte, tak na to 61 až 120 tam spíš tak jako velmi, velmi opatrně vybírejte. A samozřejmě velká nevýhoda ultimátního komiksového kompletu je ta, že tahle série už skončila, už se v trafikách neprodává a můžete se ji sehnat jenom buď v komiksových obchodech nebo na těch burzách, o kterých už jsem mluvil. Na Facebooku na to najdete skupinu. A problém je, že takový ty echt dobrý komiksy z té první série už se draží za šílený prachy, už za to chcou třeba prodejci tisícovku a že tenhle ten komiks nikdy nebude mít dotisk, nikdy už česky nevyjde, protože ho má hromada lidí takhle v tom trafikovém kompletu. No. Takže to je nevýhoda, že k takovým těm top kouskům, jako je třeba starý dobrý Logan, se pravděpodobně nedostanete. Jinak, když si to zhrneme, velká výhoda tohoto kompletu, říkám Best of Marvel, je to průřez celým tím Marvel univerzem, najdete tam zastoupení všech těch velikých hrdinů. Dobře, nejsou tam Strážci galaxie, ale to proto, že před filmem prakticky nikoho nezajímali. Nevýhoda je ta, že často dostanete jenom část příběhu a nemáte šanci dočkat se pokračování. Další nevýhoda, v druhé 60 už jsou méně kvalitní kousky a je tam tuna retra, který pokud jste nováčci, tak vás asi bavit nebude. A třetí je DC komiksový komplet, zkráceně DC kakáčko, který by měl být jakoby takovým průřezem toho Best of DC. Problém je, že si to tady držím Green Arrow, ale většina toho kompletu tvoří knížky Batmana, Supermana, případně Ligy spravedlnosti. Jo, je tam sem tam nějaký Flash, sem tam nějaký Green Arrow, ale třeba Aquaman vůbec, Cyborg vůbec, Wonder Woman pár knížek, jo, je to prostě zaměřený tady na ty jejich top hvězdy, ale pokud byste chtěli poznat i takový ty méně známější postavy, méně známější zákoutí DC vesmíru, tak tady máte smůlu. Tady to jede jenom na tu osvědčenou klasiku. Na druhou stranu výběr těch komiksů je fakt dobrý, berou tady většinou takový ty ultra kvalitní věci od slavných autorů, slavných tvůrců. Pokud máte rádi Batmana, Supermana, myslím si, že tady budete v sedmém nebi. Velkou výhodou tohoto kompletu na rozdíl od UKKčka je to, že sice je to samý Superman, Batman, ale s výběrem si dali docela záležet, takže ty příběhy jsou opravdu uzavřený a opravdu jsou koncipovaný tak, aby se v nich chytl nováček. Jo, mají jasný začátek, jasný konec. Myslím si, že nic z toho nekončí nějak otevřeně, abyste si říkali, OK, já potřebuji nutně další díl. Aha, on nevíde, tak to mám smůlu. Myslím, že jsem to tady u těch knížek nenarazil. Většina je taky hodně kvalitní. Pokud vás tady zajímají moje názory, tak na každou knížku z DC komiksového kompletu dělám video, takže najdete v popisku seznam, můžete si tam jako všechny pustit. Říkám, spousta z nich je fakt super. Jediná minuska je to, že to není moc rozmanitý. Ještě jsem teda neřekl, jak jsou tyhle ty knížky koncipované. Najdete tam samozřejmě vždycky ten hlavní příběh, který vidíte i na obálce. Potom tam je nějaký retrobonus, což je jeden sešit většinou jako nějaký 30., 40., 50. léta, takže je to hodně velký bizár. Jsou to většinou komiksy, u kterých se budete smát, jak jsou špatný. A sem tam nějaký jako doprovodný textík o tom, proč byl ten komiks výjimečný, co se tam zrovna dělo. To je tak nějak jako všechno, snad by vám to mělo pomoct, když to ještě jednou všechno zhrnu, tak tohleto je průřez celým Marvelem, poznáte ty hlavní hrdiny i ty méně známý postavy, ale kvalita dost kolísá. Tady se zaměřte na první 60, která je super, ale problém je, že občas tam najdete komiksy, který mají otevřený konec a vy se k pokračování v češtině nedostanete. A tohle to jsou teda hlavní komiksy Batmana, Supermana, Ligy spravedlnosti a ostatní hrdinové vycházejí velmi, velmi vzácně. Posuďte teda sami, co z toho chcete. Pokud budete chtít, já se můžu k kompletům v nějakém dalším videu vrátit, můžu udělat třeba nějaký žebříček, záleží na vás, dejte vědět do komentářů, budu se těšit zase příště a komiksu zdar.